chemickou polní laboratoř. Její zvláštností je, že je kompletní. Údajně se kompletních laboratoří It looks like an old camera. The shape of it. Vojáci objekt tuto část vyhlídali v noci, protože přes den by se málo kdo snažil do kasáren postavit. Ale pro svoji důležitost bylo velice rychle převelen západní vojenský okruh, svoje velitelství měli v Táboře. Jinak budeme procházet kolem ošetřovny. Za ošetřovnou je hlavní pracoviště telefonistů a dále pak jídelna s kuchyňkou. Ale nikdy by se tady nevařilo. Konzumovala by se takzvaná kávečka, čili... Just fly. Fancy. Stylish. I got that pot at home. Around the gangster and stuff. Okay. And don't touch the table. Tady jsme v místnosti, kde dřív byly velitelské sály jednotlivých operačních skupin. My jsme sem do těch dvou teď umístili tyto modely letadel. Ty se stavil pan Miloslav Fidler, který tu byl za války totálně nasazený. Po válce se věnoval letectví a také tady tomu... It could also be the Hot Wheels. Yeah, different. Yeah, I know, but... I never had them, but I know. Never? No. I had a lot. It's boring. I never understood it. I had a lot only because someone gave it to me. And I had, brothers. But I got such trains at home with the rails. They're pretty expensive because they are metal ones. It's like today you can buy it, but it's all plastic. Like I really got like the hard model with so much detail like the real ones. A lot of that here. Just stands there. I know who would like it. Yeah. My friend with who I'm climbing with is interested in this stuff, I would say. Even though he's like... Nad námi je 55 metrů vlastně skalního masivu. Když se otočíte, tak i vidíte, jak je kryt do jeskyně sažený. Tady je jedno. It's like 15 meters above us. Like of just like stone. And like like on the left you could see like the concrete how it's built into the cave. Okay. That's all concrete. Like I always wonder how they like dig it. It's like just imagine like digging this bigger pickaxe. Yeah, but it's
finally a cave actually. Have you seen the nice caves in the Mallorca? No, the Spain island, Mallorca. And close to the country couple, they've got really nice caves. And yeah, I was expecting something similar here. And also in the Dominican Republic on the Las Vegas. Protože byl ale vyložen na stěnách, tak to jsou dle odborníků takzvané škrapy. A nevytvořil je nikdo jiný než voda. A mluvila jsem o dalším obyvateli naší jeskyně, a tím je jeskyní Let. A když se tady pozorně podíváte na to, tak uvidíte, že tady určitě někdy třeba se s ním někde potkáme, já jsem tu opravdu 2 měsíce nebyla, takže nevím. Jinak je tu krásná sintrová výstava. Všude jinde si povšimněte, že je černo. Je to tím. What? What is it? Lidé, co pracovali, říkají, že tady někde chodili pro vodu. Tam nikdo neví, protože všechno je zasypané, tak naši jeskyňáři se snaží různě za zbytky odkud, jestli našli tu cestu k tomu jezeru. Mělo by tady být. Zatím není ani naši jeskyňáři, ani naši jeskyňáři. Prvorepubliková armáda. Používali ho i Němci. Jen Československá lidová armáda ho nepotřebovala, tak ho částečně zavedla. Vezou aparaturu, ale zase nebo If a truck fits here, why not the bus? Yeah, actually. A snaží se zjistit, jestli v těch vrchních patrech někdy nad námi byl nějaký život. Všechno musí zjišťovat před jeskyní. Mají tam sondy, mají tam jámy, ale bohužel ne v jeskyni, protože je to všechno rozbité. Vlevo vidí hotel s komínem. Komín je ocelový a dosahuje až na povrch, měří 8 metrů. Ještě pár černých teček tam je, to jsou naši drápenci. Jinak to bylo plné, ale je vidět, že je teplo, protože se pomalu s největší pravděpodobností probouzí. Sečetlí už jsou, takže už si můžou vyletět. Topilo se uhlí, přivezlo se tím horním vstupem, po dopravníků dopravovalo dolů, přikládalo do kotle a pomocí měchů teplovzdušnými kanály rozvádělo po celé jeskyni. Tady ty roury, ty nemají s německou kotelnou nic společného, protože za touto cihlovou zdí je náhradní zdroj elektrické energie pro klid. To jenom vojáci využili toho. Má takový význam, že je od roku 2005 zapsána na památkách seznamu UNESCO. Dokonce se do ní neslí, takže Francouzi nepřišli a nechali oni natočit 3Dčkový film. My se teď přesuneme o pár tisíc let dál další francouzské jeskyně,
do jeskyně Montespan, tam už nebyly žádné malby, žádné kosty, ale byly tam takové nádherně propracované sošky zvířat. Předpokládalo se, že do tohoto julky se dává hůlka, na konci té hůlky byla lebka zvířete. Tady si můžete porovnat lebku medvěda, která byla na kotelnou. Z toho, co speleologové našli, nebo archeologové našli, omlouvám se, předěst územního proto, protože se nádherná akustika. That's my S. Sorry. Když se podíváte kolem dokola, zkuste si vypnout teridu. Like I'm not saying it's gonna fall down on us, but like it's gonna wither away or something. That's the problem with the people in 20 years now. But here the people in 20 years are still. Don't let your kids come here. That's all. Oh boy. I like those things. They was like a stone. Well, not like, you know, like made out of the thing that always hangs from the ceiling. And they were cutting it with like wheat rope. Wheat rope? Yes, and it took them like a lot of time because like the king wanted to make a table out of it. But like it was surprisingly a clean cut. Okay. And it was this high. Nice. Okay, nothing actually. What? I thought depression can only be like a human thing. Takzvané narušení skalního masivu, to, co tu vidíte. Yeah, that I can understand. It's exactly the same. Narušení skalního masivu. Vám tak skála vidíte, že i Němci se toho báli. Podívejte se, jak vysokou vystavěli zeď. Povšimněte si těch vrápení. Oh yeah. So and when I was in the first cave, he told like there was also something like that. It's not a bed; it's something else. Okay. I don't know. It's like a I don't know the name anymore. But it's like a super small. It's not the same, you know, because there's all different kinds. Yeah. Take him. It looks like a leaves. Yeah. Něco okoupající se protoci za tisícovko, já nevím, co ještě. Takže jeskyně, já si deklinuji. Okay. The same place, yeah? So that's the stage. We came from there. Oh, I didn't even notice. There. So we came here, there's the thing with the Yeah. that's the stage, it was just dark. Oh. Ovšem, jestli někoho uzdravili, to už jsme se nikde nedočetli. Ale popisuje to pan profesor Musil ve své knize o výpustku. A já jsem si teď uvědomila, že jsem se, tak jak jsem to už 2 měsíce nebyla, neprováděla, do poslední části jeskyně. I don't know. Podle překvapení je She just saying it. nazvána překvapení proto, protože když jeskyňáři v roce 2010 také odkryli, tak tu našli takovou zvláštní syndromovou výzdobu. Je to takzvaný ten kamínek. On je údajně typický pro sošušky. A mělo by být také Sintrastone? ale pro jeskyňáře I don't know it. Okay. důležité. Houses. It looks like the foamy. Tady to takovými vozíky se fosfátové hlíny z jeskyně vyvážely ven. A my už jsme tady ocelové dráty. Na nich jsou připevněné trámy a ty trámy byly pobyty ještě deskami a ty desky nějakým tím terpapírem nebo něčím takovým. Byl to vlastně druhý strop. Němci si proto, aby jim
nekapalo do strojů a stroje mohly pracovat, protože jakmile jim pokapalo do strojů, tak by to nešlo, tak si vlastně udělali druhý strop, všechno měli sklon ke What we took the later one. It would be like, you know. I think we already. I Yeah, think this is it's the that. end. Yeah, but still it would be, you know, just run from place to place. 15 minutes. Would we take the other one? I'm sorry. But you would definitely enjoy the Slupka Shushevskaya way more. It's 1 hour and a half with the long path, and it's worth it. I can show you. I have the whole path. I know it's not like that. Like just to get the grasp of it, the things. But this one is also nice. I think it. This is nothing compared to I that. know. Not sure what should be there, but okay. Yeah. There's something unique also. Oh, it's kind of deep. What did it caved in? Huh. Oh, Ah, those things. Zvu vás na ten další okruh, na ten druhý okruh. Ten je zajímavý úplně jinak, tam uvidíte úplně jiné věci. Nejde to, já vám to otevřu. Tak mě k tomu puste. Nás zavřeli, aby jsme šli pracovat. they can't open it. Nemáte žádnou silu normálně. No, to